Jakub Zemaník, mistr České republiky na silniční desítce, tak jaké bude hodnocení toho letošního závodu? Tak určitě jsem to nečekal, jak se to vyvíjel ten průběh toho závodu, ale nicméně jsem to nějakým heroickým výkonem jako vydoloval to zlato a jsem za to rád. Vy jste to sám zmínil, vy jste se na to čelo dostal až téměř v úplném závěru. Bylo to tedy i pro vás překvapení, neplánoval jste to tak? Určitě to bylo překvapení, tak to neplánoval. Já už jsem byl smířený s třetím místem. Čím to, že vám letos ta trať tak sedla? Nevím, to někdy prostě to tak je, že jako neříkám, že by poslední závody předešly byly nějaký propadák, ale prostě nebyl takový průměr a moc se mi dobře neběhalo, ale dneska jsem sobě našel takový ten starý ten drive, takový ten hlad po tom vítězství a když jsem ještě viděl, jak ti kluci odpadají, jak prostě už jako nemůžou, tak mě to strašně jakoby nahecovalo, abych se ještě v tom posledním kilometru jako vydal. No. Když se budeme bavit obecně, jak moc dobře je pro atlety, že se vůbec podařilo zorganizovat ty letošní Běchovice? Tak určitě to je skvělá příležitost, protože těch závodů letos moc nebylo, tím jak se všechno rušilo a každý takový závod, kde se sejde jako konkurence, tak je perfektní příležitost. Díky moc a veliká gratulace. Děkuji.